Slyšíš? Dobrý večer, Miláčku. Jsem ráda, že už jsi doma. Slyšíš, co se děje? Všichni! Říkám ti, všichni! Polož to a sundej si baret, budeme jíst. A jak jsme tam tak stáli, tak mi dal potom Gilbert praporek a rozkázal, že se má držet takhle na rameni. Ale pochodem ti nedal. Boty důstojníka se musí lesknout jako psí koule. Pozor! K zemi! Nic si z toho nedělej, půjdeš na cvičení. Tak, zbal si batoh. Víš, co si říká v krámku u pana Hansena? Zkažený život! Zkažený život s tím... s tou nešťastnou hlavou. Dnes to liston už přinesl na zítra ráno, slyšíš? Zítra ráno půjdeme k panu doktorovi do ordinace na pohovor. Zabalím ti ty tvoje posraný vojáčky, hračky, barety a marš! Budeš vypadat jako opravdovský voják. A zapni si knoflíky sám. Ale tu botu tu mě sebrali až tady u nás na schodech. Teď se budeme modlit. Já to vím, jak se má modlit, vím to. Modlí se k takovým obrázkům, co máš nad postelí a co jsou v takový tý malý černý knižce. U toho se dělá takhle a říká se modlitbička, že jo, že to tak je.